Jaký pick-up line zaručeně funguje? Tohle neříkej. Přijde, že se stačí usmívat kolikrát na toho kluka a nějaký oční kontakt. Jasně. A Marta většinou zabere samo. Čo, nevím, čau, šťávo, kam tečeš? Já jsem si to myslela. Úplně oni spíš tak jako vždycky přijdou a šťávo, kam tečeš a takovýhle ty blbosti a tak. To je pěkně trapný mimochodem podle mě. Je to trapný, ano. Ahoj, dneska je příjemný večer a my jsme vyrazili do ulic zjistit, jak zaručeně zaujmout protějšek a jaká je ta nejlepší pick-up line, která vždycky funguje. Ahoj, čím zaručeně zaujmout v baru protějšek? Ale to je jakoby taková věc, kterou říkám pořád a každému. Oční kontakt. To mě přijde jako úžasná věc, prostě oční kontakt. A nejenom jako protějšek, ale obecně s lidma prostě oční kontakt. Vždycky. Mně přijde, že se stačí usmívat kolikrát na toho kluka a nějaký oční kontakt. Jasně. A Marta většinou zabere samo. Tak já bych ho určitě pozval na drink. To je taková ta klasika. Ne, možná nějaký fakt dobrý vtípek. Nesmí to být úplně ohraný, ale něco takovýho, abych upoutal pozornost. A já se většinou hrozně ožeru a pak po těch holkách koukám a oni přijdou sami od sebe. No. Jít rovnou k věci. To znamená? Na nic nečekat a rovnou svoje požadavky vybalit hned na rovinu. Dobře tancuješ, že sám tancuješ prostě někde v klubu, že se nebojíš prostě a osobitě, když člověk přijde, takže ta holka to jako neodmítne. Stačí být existovat. Máš nějakou zaručenou pick-up line, která ti vždycky funguje? Hele, za mě jako ne, protože podle mě, když to má někdo jako připravený, tak to pak není autentický, rozumíš? Takže vždycky, když prostě přijdu, tak já přijdu jenom, když si něco říct, když mám něco na srdci, rozumíš? Já prostě nemám pocit, že je potřeba chodit za někým, jenom bych řekl, chceš auto, protože bych rád, abys na mě nasedla, nebo něco takového. Okay, to je úplně. Ahoj, neznáme se. Nemám právě, to je jako blbý. Já sedla jenom něco takového, to je úplně. Ahoj, neznáme se. Nemám právě, to je jako blbý docela. Oni spíš tak jako vždycky přijdou a šťávo, kam tečeš a takovýhle. To dosáhne, že nikdo. Pěkně trapný mimochodem podle mě. Je to trapný, ano. A jsi tady sám? A co když jako řekne ne, to jako odejde nebo co? A většinou to zabere, že ten kluk jako, i když tam je sám, i když není. Ta pick-up line je jako, že přijdeš a řekneš, no. A jsi tady sám? No, a oni jdou. Tak měl jsem. Teď už není platná, bylo to, nejsi maturita, protože doufám, že tě udělám, ale. Okej, víš, co bych udělala? Čo, nevím, čau, šťávo, kam tečeš? Já jsem si to myslela. A je něco, co by ten někdo, kdo se ti líbí, rozhodně neměl dělat v baru? Zvracet. Být moc přítulný. Nebejt arogantní, aspoň něco, aspoň odpovědět a když tak jako odmítnout slušně. Hele, já strašně nemám rád, když jsou lidi ožralí. Já, přesně. Asi se svlíkat, nebo. Že on nemá rád, když jsou lidi ožralí, ale chodí do baru, nebo. Ne, teď moc nechápu. Priatelia, what's up? Bez smartfónu si nedokážeme predstaviť ani jeden jediný deň. Či už máte Android alebo Apple, je to úplne jedno. Či máte drahý mobil, lacný mobil, to mi je tiež úplne jedno. S Backmarketom, s ktorým vzniká toto video, môžete mať mobil z druhej ruky za oveľa lepšie peniaze. Ja chcem vedieť, koľko stál váš mobil, odkiaľ ho máte, či ste s ním spokojní, či mi ho dáte. Som Andy Shine, nejdem kradnúť, poďme. A nejdem sa pýtať, čo počúvaš, aj keď si to môžeš mysleť, ale pýtam sa, aký máš mobil a koľko stál. OK, takže tento telefón je konkrétne Samsung Galaxy A52 5G, ak presne, a stál asi vyše 300 eur. Mám iPhone SE 2020, z nejakých 16 000 asi. To celá za hlas. OK, rýchlo to preratovám na 650 eur, či som povedal správne, neviem, uvidíme. Mám Motorola a neviem, koľko ma to stálo, lebo som ho dostala. Mám Nokia, smartfón, stál ma nič, lebo je pracovný. Za 10 000 českých možno pred pol rokom, cca. Dobrý price. Podľa mňa akože celkom fajn price, nie? Čo to je za mobil? Good morning. Ty vole iPhone, ale koko. To bude 11. Nevyznám sa do týchto 11. To bude 11. Kaba, jak nemôžeš vedieť, co máš za mobil? Keď si ho kupoval. Tu tie tri frajerské poťaky, vieš. Na vám to stáli, keď si musíš teda mi. Má len dva, no. Áno, to akože flexiť s ním úplne nemôžeš, ale v pohode je úplne, za tie peniaze to vyšlo. Musím sa pozrieť, je výborné inak.
Nějaké Poco, ale dostala jsem ho od bráška, lebo svoje jsem ale rozbitý, takže nevím. Mám bráško, mám že 13 iPhonek, ten basic, jako radovačku, jak můj kár. A 13 iPhonek a stále má nič, lebo peniaze úspěch sláva, ruka hore, pekne, veš, starajú sa o svojich zamestnancov. Nestále má nič, bratu. A ty máš vlastný telefon, lebo ty si nebol úplne iPhoneový člověk vždy, ne? Ne, starý, ja som bol, že furt Android, odkedy mám tento iPhone, ľudia Androidy sú pre žebrakov a hlavne tie žebracké fonty na Instagramoch, to sa nedá pozerať. Rytmus by si mal už uvedomiť. Ja mám iPhone XR a stál, fú, koľo tisíc. Že stál, že a akože ešte 1000 eur stál 4 roky dozadu. Yes, sir. Ja mám iPhone. Čekaj, per si doufám, že víš, kde je tohle takzvaně. Doufám, že si to takzvaně uvědomil. Mám SEčko 2020 no a nejakých okolo 300 eur, 350. Ja som si všimol, že pri iPhone SE hovoria všetci aj rok, že 2020, no, jaký by to bolo auto, prečo to robia? Kde si ho kúpila? Pamätáš si? 2020. Kde? Jo, kde? Asi přes Alzu. Asi u operátora priamo. Klasika, v Telekome. OK, takže od operátora. Z druhej ruky som to kupoval. A si s ním spokojná? No, no. Jasne. Absolutne nie. Prečo? Lebo mám pokazený foťák, mám malú pamäť a seka mi. Takže... Takže viac vecí nejde, jak ide, by som povedal. Ale hej. Vieš čo má série, že tá baterka proste by mohla trošku viac šlapať, vieš čo? Mohla. Ale inak som potom spokojný. Potom musíš nosiť powerbank, ktorý je ešte ťažší ako telefón, aby ti vydržal celý deň vôbec. Si fanúšik kupovania z telefónu aj z druhej ruky. Hej, jasné. Nemám rád nové telefóny. Strašne bojím, vieš, potom, že sadnem a praskne to, alebo čo. Proste z druhej ruky to menej bolí. Keďže ja som stokár, tak mne sa to dialo veľa, vieš, že vyhľadávaš ľahšie chodničky a celkovo ten box fresh iPhone X si kúpiť, tak to už sú vážne hypotéky, inflácia, všetko jedno s druhým, že určite používaný telefón, podľa mňa, asi v pohode. Pokiaľ má záruku, vždycky proste tá záruka tam musí byť. Čiže toto je pre vás to najzasadnejšie. Vieš čo, aj som nad tým rozmýšľal, určite, hej. Ja som kúpil používaný. Asi skôr ten nový by som si kúpil. Bola by si ochotná si niekedy v budúcnosti kúpiť aj telefón, ktorý by nebol úplne nový, ale bol by používaný? Myslím, že jasné. Neprekážalo by si to? No. Čapečka, tá iPhone je moje baterko. To si teda nemyslím. Tak záleží, jak dlho máš, jo? Ak si chceš kúpiť najnovší telefón za zlomok jeho predajnej ceny, tak nabiehaj na Big Market. Sú tam renovované telefóny, ktoré sú 100% funkčné, môžeš ich vrátiť do 30 dní a máš na ne záruku až 12 mesiacov. Podľa mňa nie je o čom. A kúp si nový mobil, zavolaj mi, alebo zavolaj Egovi, ten nadiktoval v tracku svoje číslo. Ja mám osmičku a baterka totál. Máš osmičku na no práve.